Pánové, hezký den. Hornbach slaví 15 let svého úspěšného působení v České republice a také v Brně. My jsme pro vás teď vyrobili první úžasnou skandinávskou ptačí budku. Nazdar, kluci, odkud jste přijeli? Z Brna. Jak se jmenuješ? Čau. Ale neboj se, já. Vidím, že to tady máte zaběhlý, že asi chodíte nakupovat pravidelně do Hornbachu. Ano, často, často, určitě. Jedenkrát týdenně, přibližně, jedenkrát za dva týdny, takže asi tak, no. Zkusíte odhadnout, jak dlouho je Hornbach v České republice na trhu? Dám vám tři varianty. 5, 10 nebo 15 let. 2013, no, typol bych to na 10. Přidejte 5. Takže 15. Toto letí. Máme pro vás krásnou budku, kterou pro vás vyřezal inženýr Jiří Vodlíček. Tak je vaše, máte ji kam pověsit? Máme, určitě máme. Máme rodinný dom, takže určitě máme kam pověsit. Super. Také se daří a pěkné nákup. Ďakujeme pekne, díky moc, majte sa. Ahoj. Daj pápa ujom, pápa daj ujom, ale neboj sa. Nazdar, holky, jak se jmenujete? Barunka. A ty, jak se jmenuješ? Elinka. Barunka, jak se ti tady s Elinkou v Hornbachu líbí? Dobře. A co jsi sem přišla koupit? Nevím. A něco si vybereš asi, že jo? To vybere spíš táta. A co kupuje táta tady? Nevím. Jaký hřebíky třeba? A už máte vánoční stromek? Mm-mm. Tak já ti přeju, ať se vám tady líbí, jo? Ahoj. Ahoj. Odkud se přijel nakupovat do Hornbachu? Dobrý den, přijel jsem z Rušana nad Devičovkou, okres Znojmo. A jezdíte často? Jednou za týden, a i služebně, i soukromně. No. A co dnes bude cílem nákupu? Ženy šly vybrat nějaké kytičky a podívat se na nějaké orámování, puclí. Mám tady takovou pěknou ptačí budku, kterou vyřezal Jirka Vodlíček. Kdybyste o ní měl zájem, tak by mi stačilo, kdybyste mi řekl, jak dlouho působí Hornbach v České republice. No, zkuste, měl bych zájem. Tak dám vám tři možnosti, 5, 10 nebo 15 let. 15 let? Dobře, je vaše. Máte ji kam pověsit? Mám, na dvůry pověsím. Tak výborně, já vám garantuju, že vám vydrží minimálně 5 let, tak jako Hornbach garantuje nejnižší ceny. Prosím. Přeji pěkný den. Vidím, že vás to docela zajímalo, tady ta výroba. No, hodně mě zajímala, tak jsem taky trošku takový domácí kutil, ale samozřejmě něco takového na to bych si netrouf. Na jaký svůj projekt jste nejvíc pyšný? No, na ptačí budku, kterou jsem si vyráběl. Opravdu, taky ptačí budku. Ale ta byla teda taková klasická s nožičkama, se stříškou, s sedlovou střechou. Je to krmítko vlastně, není to budka v pravém slova smyslu. Takže vás zajímá taky příroda, ostatně jako každého kutila? Samozřejmě. Tak já si myslím, že tahle budka, kterou vlastně udělal Jirka Vodlíček pro vás a k výročí Hornbachu v České republice, se vám určitě bude hodit. Gratulujeme. Děkuju moc. Hezký Vánoce vám přeji. Jirka a
malý Petřík a právě teď dostávají krásnou ptačí budku, protože Hornbach slaví se svými zákazníky 15 let. Hodí se budka? Hodí se budka. Budka se hodí. Vítr nám ji dneska sfouknul. No fouká pěkně. A tak se bude hodit. No. Co jdete kupovat? Jdeme králíkům malým koupit seno. Tak to je vynikající, tak gratulujem, hoši. Petříku a Jirko, tak si to užijte. Děkuji. No jo. Prosím. Můžeme vám věnovat budku? Budeme strašně rádi, dáme si ji na zahradu. Takže zahrádku máte, takže kutíte, zahrádkaříte, co nakupujete? Vánoční potřeby a teď vánoční stromeček. Co bude nadělovat Ježíšek, bude hodně dárků? Dárečky, které udělají snad tím nejbližším tu nejkrásnější radost a udrží nás pospolu. Tak a právě proto, aby lidi byli pospolu, vám Hornbach ke svým 15. narozeninám v České republice věnuje tuto krásnou budku, kterou vyřezal inženýr Jiří Orlíček. Takže přejem krásné Vánoce. Díky moc a krásné Vánoce vám všem a opravdu děkujeme. Naschledanou. Nazdar děcka, dobrý den, máte zahradu? Mari, prosím, máme, jo. A hodí se vám tahle budka? No to víte, že jo. Tak je vaše, je to Jirka, speciální poslední brněnská budka, kterou vyřezal Jirka Vodlíček k 15 letům Hornbachu v České republice. No děcka, pojďte se podívat, líbí se vám? Tak co, líbí? Já. Tak, Mari. My vás zdravíme, ahoj. Ahoj. Děkujem.